Ahoj, zdravím vás. Mám tady další potvoru. Některý z vás se mě ptali, například Patrik, jestli už jsem ukončil svoji YouTube kariéru. Já jsem, Patriku, ještě pořádně ani nezačal. Tohle auto, to je mýho bráchy, je to BMW 535. Je to diesel. Je to v M-paketu, má to lehce přes 200 kW. A máme tady nějaký problém. Tady to je moje jedna z prvních diagnostik. Nebo vlastně úplně první diagnostika, co jsem měl, je to launch. Kupoval jsem to někde kolem roku 2012, možná 2013. A dřív to fungovalo na Bluetooth. Pak potom přestal ten Bluetooth chodit, tak tam byl ještě drát. To schválně nejde zapnout už. Byl tam k tomu drát, ale ten drát měl takový konektor, musel jsem to po spoustě letech předělat. A máme tady problém s tím autákem. Dělali jsme tam volej v převodovce a to auto jakoby nějakým způsobem řadí tohle, ale když se jede konstantní rychlostí, tak ono řadí z trojky na čtyřku, pak zase ze čtyřky na trojku, párkrát se takhle přeřadí. Buď musíte ubrat nebo přidat plyn a my to zkusíme jakoby udělat adaptace té převodovky, protože po každé výměně převodovky by se měla adaptace dělat. Já se omlouvám, ono tady svítí to světlo pitomý. Zkusíme to takhle, abyste taky něco viděli. Aha, tak jsem tam dal 39, no 34 dokonce. Tak, teď tam dáme E60, vybereme drive. Tady v tom driveu jsou CASCO, DDEčko, DMEčko a my potřebujeme EGS. EGS znamená Elektronische Getriebesteuergerät, je to německá zkratka jednotky pro automatickou převodovku. Tady dnes nám to vypsalo nějaké věci, kdy to bylo vyrobené a tak, takže dáme OK. A tady se podíváme, máme tady servisní funkce, resetování adaptačních hodnot. Jo, tady nám to říká, aby jsme dali parking a tohle to tam máme, dáme OK. Přejete si resetovat adaptační hodnoty? Ano. A jsou resetovaný. Ještě resetujeme učící funkce. Jo. Tak. Jo, tady se můžeme kouknout, jestli tam jsou nějaké chyby. Žádná chyba. Jo. CASCO, to jsem zrovna nechtěl. Ta diagnostika má ještě starý displej, že je kapacitní. Jo, tady jsou nějaké chyby, bylo tam nějaký podpětí nebo něco. Jo, tak ty chyby můžeme smazat. Koukneme se, jestli tam nějaký jsou. Počkejte, ne? Dobrý. Ale začala být zima. Tak, a teď se koukneme ještě do motoru. Tak, zase data o té jednotce, koukneme se na chyby. Ne, nechceme smazat, chceme se na ně podívat. No, tady jich je taky 3 prdele. Dlouho tam nikdo nebyl. Tyhle ty chyby, oni můžou se
naskákat, třeba když je podpětí, když se startuje po dlouhé době, tak ta klesne napětí a ta jednotka pak vyhází spoustu chyb. Ty chyby, které tam byly jich tam hodně. Oni tam můžou být, jo, tadyhle je třetí svíčka. Svíčka na třetím válci špatná. Ty chyby můžou tam taky naskákat, když se to auto dělá něco s řídící jednotkou, jako třeba vyčítá, když se vyčítá na stole, máte do ní napojený jenom napájení a vlastně komunikační linky, tak se může stát, že vlastně ta jednotka, jak nevidí ty ostatní věci, tak se to tam všechno uloží a tak, no. Takže takhle jsem vám chtěl ukázat moji první diagnostiku, kterou jsem měl jako první vůbec, moje první osobní. Už ji mám nějaký pátek. Tak. Už ji mám nějaký pátek, šlape furt, no, musel se udělat ten kabel, musel jsem si tam udělat na normální USBčko, ale funguje furt. Tak jestli byste chtěli víc takovýchhle videí, tak nezapomeňte dát odběr a like a klidně napište něco do komentu, budu se těšit u dalšího videa. Mějte se, čágo.